直近の国でますやらじゅん。ございますやらじゅんとですね。あそんたりおいにろしおびれんた。あんたりたらおいにろしおびれん、あてとびれん。ぐれだそうしてもいねん。だそうしてもいねん。まぬだそうしてもいねん。だいととびれおてらぐれだそうしてもいねん。Takže to bude teda parádička. To bude teda paráda. No, bude to paráda. Bude to týden paráda. Bude to týden paráda. No, tak tady to bude stát za to. Tady to bude teda stát za to. Tak jako já poslouchám občas i punk, jako hudbu, punk mě je docela baví, jako muzika. A tak rap je jako víc, no. Rap mě baví víc, poslouchám hip-hop, rap mě baví. A tak poslouchám někdy i disco a prostě i veselý skladby třeba, nejenom nějaký rázný o kultuře, nějaký undergroundový. Poslouchám všechno možný, jo. Breakon mám moc tak nejradši, jo. A svoje skladby, vždycky, když poslouchám svoje skladby, tak to je nálož úplně, to je prostě brutální ty moje skladby. Ty moje skladby mě baví hodně, jo. Breakon právě, že Breakon mě hodně baví, jo. Breakon mě to hodně baví. Breakon. No, Breako mi teda baví, to je paráníčko, takový Breako, to je paráná Breako, ne? Breako, to je paráno. Mám Breako rád. Breako mi baví, protože tam mám rád ty samply, všechny různé jako ty samply a ty zvuky. A to se mi líbí, no, teda jako docela dost. Takže to mi teda hodně baví. Breako mi teda baví hodně. To je fakt paráda takový Breako. Je to skvělý, jo. U Breako mě baví. Mě baví ty paterny, prostě ty Amon Breaky, to mě baví u Breako. Nějaké ty paterny a ty Amon Breaky a tak, no. Takže to mě u Breako baví hodně. Breako, ne, Breako. Breako je skvělá věc, no. Breako normálně. Jako speedcore mě taky baví, no, nebo speedcore, to taky, jo. To mě taky baví. Hardcore mám rád, hardcore poslouchám hodně. Protože hardcore, to je prostě paráda, hardcore mě baví, protože hardcore mám rád, jakože to u hardcore se mi líbí ty bicí ty kopy a jak do toho zní ten syntetizér, no, tak to se mi líbí hodně tam u hardcore. Takže hardcore mám rád, no. Hardcore mám teda hodně rád, je pohodička, takový hardcore teda, to je prostě pará. Takže mi to baví, no. Hodně mi baví hardcore. A taky mám rád jako veselý i věci. Proto se mi líbí ta hra Soul Worker. Takže to mě baví, no. Takhle ta hra Soul Worker jako. Protože to je veselá, příjemná, hřejivá přátelská, jsem jako příjemný, hřejivý, pastový barvy. A je to o silách dobrá. Takže to se mi prostě líbí, no. Tak on to je kostým, no. S tím Soul Workerem, to baví prostě. Soul Worker mám rád, no. Teď mi nějaký vedro. Hezky.
Co se mi to baví, mám na hardcore, hardcore mi strašně baví. Hardcore je skvělé. Ale jako je to elektronika, která je jako ráznější, extrémnější, hardcorevější, undergroundovější. Je to spíš jako elektronika, že je takový jako underground spíš, no. Ono mi možná jako na začátku mi vadilo u té hudby, že byla pro mě jako hodně neživá, že ty beaty mi připadaly prostě jako kdyby byly vytavený z plastu a že to pro mě prostě nebylo třeba jako kytara nebo klavír, který jsou z přírodního materiálu, ale pak jsem tam začal poslouchat třeba hlas toho interpreta, takže to je jedna věc, a co se týče třeba té duhy těch syntetizérů, tak to mě baví tak jako hodně. Že třeba jak si užívám tu duhu těch syntetizérů, tak to mě hodně baví. To je dobrý, no, prostě teda, jako je to hodně velká pana, jako, tak nějak s tím, no. Takže je to prostě pohodička, je to parádní, no, mám starost s tím hudby, právě mě to baví, a je to skvělé, no. Takže mi to baví, no. Tak mi to tak prostě baví, no, tak ono se tak jde udělat, no, že to tak jde poslouchat, že když mi to připadalo neživý, tak jsem si to představil jako duhu, a duha to je jako voda, že jo, to je prostě jako přírodní materiál, voda. A když je duha takhle jako na obloze, na konci duhy je hren zlatá, tak ta duha je takhle jako prostě přírodní, no. A ta hren na konci zlatá, no to je jako pověné, no, a je to hezký, no. Takže po stránce i ty lekci, jako toho blesku, mě prostě jako to hudba baví, no. Tím jako pojetím si, no. Tak mám právě tak hudbu rád, no. To mám teda hudbu hodně rád. Takže to prostě skvělé, je to teda skvělé a teda parádní, no. Takže se mi to teda líbí, no. Mám rád hudbu, no. Hardcoreovou, i speedcoreovou, i breakcoreovou. I breaker mě baví, ale tak jako kdybych tvořil trance, tak taky by to šlo, no. Možná bych trance tvořil, no. Že třeba kdybych tvořil trance, tak to by mě zajímalo, jak by to dopadlo, no. Jako kdybych tvořil trance, tak bych tam asi dával nějaký zvuky z her možná, no. A nebo prostě to typické kvákání a žbleptání a žbrkání, jako nějaký ten prostě jako marš, jako dobrý nějaký marš, prostě tu bažinu, jako psychologickou stráň těch šachovnic, nějakých všelijakých a těch výjevů, nápadů a myšlenek, prostě nějakých těch zážitků, no, tak to by bylo dobré, no, asi. To by asi bylo dobré, no. A tak to by bylo asi hodně v pohodě, jako. Tak trošku by to bylo dobré, no. To bylo asi hodně dobrý, jako tak nějak méně spíš. Takže by to bylo v pohodě, ale tak poslouchám i český rock, psychedelický jako rock, nebo třeba ty jako hudbu, třeba jako já poslouchám třeba i klasickou hudbu, no, třeba jako nějaký skladatelé středověký a tak, no. Nebo středověký, jako třeba ne středověký, ale jako ty, no, prostě všelijaký, no, jak hrám na klavír, no, a tak, vážnou hudbu, jako, co taky občas poslouchám, no. Na YouTube je to hodně, co můžu tam jako ještě všude možná nějak objevit a tak, no, jako tam to je prostě hodně a to je jako pane, že to je skvělé, jak je to tak jako udělané, jo. Takže to je jako hodně v pohodě, no, takhle s těma nějakýma všelijakýma těma tónama a vyrozováním zvuku, to mi prostě baví, jo.
Jako prasátko zlatý na čtyřvečerní večeři, co neviděl přes den, než jsem si dal čtyřvečerní večeři. A i mi to tak nevadilo. Zlatý prasátko si uvidím teď pro zabavu, třeba právě ty zlatý prasátko. No, tak to bude v pohodě. Zlatý prasátko. No, zlatý prasátko je v pohodě, jako, no, tak asi jako, co se týče prostě ty tý večeře, tak to byla dobrá a já si za chvilku půjdu právě tam dát řízek, no, takže si tam dám řízek a těším se na to, že si dám řízek nebo jinou klobásu ještě. Takže se na to těším, no. To se na to teda těším hodně, jako. Těším se na to hodně a bude to pane, no. No, bude to skvělý. Bude to perfektní a bude to skvělý. Bude to luxusní. Yeah. Hezký poražec. No je. Banana. No, skvělý. Juice. Já bych potřeboval asi banánový juice. Kdyby vyráběli banánový juice, tak to bych byl možná šťastný. No. To je jako, já jsem šťastný i bez banánového juice, ale kdybych si mohl koupit banánový juice, tak by to bylo skvělý. Teda, já mám na pomerančový juice, jahodový juice, recetový juice vím, že dělají, ale ten si tak nějak moc nedávám. A asi bych možná si koupil, no, koupil jsem pečený kaštany teď nedávno právě, natáčel jsem tady to video, jak jsem jedl ty pečený kaštany a to teda jako nemělo chybu. Ty pečený kaštany to bylo teda jako hodně dobrý. A ty pečený kaštany ty byly teda dobrý, jo, takže to bylo teda hodně v pohodě. To bude dobrý na ty pečený kaštany. Já jsem myslel, že dělají jako jenom oříšky, jako třeba arašídy, nebo kešu, nebo mandle, nebo lidské oříšky, nebo vlaské oříšky. Ale teda ty pečený kaštany, ty mě mě překvapily. A určitě si zase někdy koupím, protože mi chutná, jo. Jsou vynikající, no, ty pečený kaštany loupaný. Že to je dobrý, že dokoupím v tom sáčku, no, takže ty mi chutné ty pečený kaštany, já jsem je kupoval v Albertu. Pečený kaštany. Kokosové ořechy nejsou špatný. Kokosové ořechy jsou taky hodně dobré. Kokosové ořechy, no. A ty je potřeba rozloupnout a vyndat z nich tu bílou dužinu, že jo. To je oříšek, no, panečku. A jak je to hezky nastrouhaný a osušený, tak to je dobrota. Takový kokosy. Proto mám kokosy rád, no. To mám jako kokosy hodně rád. Yeah. Takže pan. Písek je dobrá věc, no, jako. Když jsem byl malý, tak jsem na pískovišti vždycky hledal jíl. A to jsem dělal tak, že to jsem hrabal právě v to pískovišti a ten jíl, jak tam byl, tak ten jsem vyhrabával. A ten velký kus jílu třeba, že jsme to jako vždycky právě vytahovali a z toho šlo vždycky něco modelovat, no, takže to bylo na tom mílu dobrý, no, to bylo na tom mílu hodně dobrý.
A bavilo mě to. Takže to bylo fajn, no, to s tím mírem právě. To bylo dobré, jako v tom blízkovišti hrát ten jinak. A tak jestli to budou řachy na Silvestra, tak mě to ani nějak nevadí, no, protože já jsem na to i tak jako připravený a myslím si, že to bude asi pohodě, no, to jako, že to bude dobré. Takže paráda, no. Paráda, no, poražec. Bavilo mě vždycky jezdit na agresivních inlinech a agresivní inliny to je, to není jako, že by byl někdo agresivní nebo podrážděný, ale to je prostě, že agresivní inliny, ty jsou třeba na rampu a ty mají speciální kolečka menší právě a dá se na ní skákat i na zábradlí. To jde u toho to taky, to skákání na zábradlí. Že to teda pojedám. Takže s nima skákat ze schodu nebo na nich jezdit, třeba skákat na mramorle na těch agresivních lajnech. Ale jako skateování mě baví, jako já nevím jako na skateu, ale baví mě skateování jako představovat si třeba jak někdo skateuje. A jak dělá ty triky a jak to různě zvládá, no, tak to mě baví, no. Tak nějak jako na skateování, no. Takže to mě baví, no. Je to prostě pravda. No. Takže pohodička, takže pohodička, takže pohodička. Pora, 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 pora. No, skvěle. Takže lidi, já Ražďarem se tady s vámi teda teď rozloučím. Takže lidi dávajte komentáře, lajky, odběry a já Ražďarem se s vámi teda musím rozloučit, tak se dímejte. Čus, jdu s autobus.